Krásný prvomájový večer, vážení přátelé. Dneska máme prvního máje a samozřejmě člověk si musel vzpomenout na nádhernou romantickou báseň 1. máj, milásky čas, hrdličin zval koláce hlas, Karel Hinek mácha. A já jsem si dnes, na 1. května, na 1. máje, přečetl na seznam zprávách článek pojednávající o tomto velikém romantikovi a ten článek vycházel z jeho šifrovaného deníku. Protože to byl mladý chlap, mladý kluk, když zemřel ve 24 letech, tak se nemůžeme divit, že v tom tajném deníku se věnoval většinou sexu. Kdo z nás se v mládí nemyslel každou půl hodiny na sex? Ale přitom on byl ten člověk, který dokázal napsat tak něco nádherného, jako je máj. A ať se to těm lidem, kteří na něj plivou a házejí špínu, Protože to byl Čech jak poleno a miloval Česko, nebo Čechy, když chodil pěšky, třeba na Bezdě z Prahy. Tak, takovýto lidé mu nesahají ani pochotníky. Je to smutné, jak se snaží všechno naše národní, naš, národní hrdost pošlapat, poničit, zničit. Já jsem dostal včera, myslím, že to bylo, že jsem dostal mail, kde prý se uvažuje, já jsem to teda neslyšel, poslal mi to jeden náš posluchač, věrný posluchač, který nás zásobuje informacemi, a že prý má být letos ještě 8. květen jako státní svátek a příští rok, že by měl 8. květen být, být zrušen. A měl by být nahrazen ne státním svátkem, ale nějakým významným dnem, Osvobození spojenci. Tak já nevím, jak nás osvobozili spojenci. 94 území České republiky osvobodila Rudá armáda. To je historický fakt, ten neoddiskutovatelný fakt, kdyby se na hlavu stavili. Válka skončila 9. května příjezdem ty rybalkovi tankové armády do Prahy. Takže nevím za prvé, proč se to slaví 8. května, protože to podepsali v myslím, eh, nacističní němečtí generálové kapitulaci, kapitulaci Eisenhowerovi, ale protože hlavní tíhu války, druhé světové války nese sovětský svaz, tak podepisovali 8. května před půlnocí kapitulaci ještě jednou v Berlíně a ten závěrečný akt podpisování kapitulace před vítěznou sovětskou armádou, která dobila Berlín a měla největší podíl na vítězství druhé světové válce nad nacismem, a fašismem, tak se protáhla až do časných raných hodin, tedy nočních, ono to bylo nějak za 10 minut jedna 9. května. Takže toho 9. května, tak jak jsme to tady po desetiletí slavili, tak je to správné. My samozřejmě po 89. roce jsme se museli Odřídit tomu západu, který nás tady nám diktuje, co smíme a co nesmíme říkat, co smíme a nesmíme myslet, tak jsme to změnili na 8. 8. května jako šašci, jako poslušní mopslíci. Takže pro mě je den vítězství nad fašismem 9. květen pořád. A ne nikoli v 8. květen. No a teďka i toho 8. května chtějí zrušit prý a jako státní svátek a nebude se to jmenovat den vítězství nad německým fašismem, konec druhé světové války a osvobození rudou armádou republiky, ale bude to vítězství spojenců nad Nacisty, nacismem. Já tady nebudu hovořit, kolik za našem území přidobívání, našeho osobozování našeho území, kolik padlo sovětských vojáků, protože tam se nerozdělovalo, jestli to byl Ukrajinec, Rus, Bělorus, Kazach nebo, nebo já nevím, azerbajdžán to byl Sovětský svaz. A nebudu říkat, jak hrozně málo zahynulo amerických vojáků při tom rozdílu, co objevovali, když se jim vzdávali přímo, Němci k ním utíkali, do zajetí. O tom jsme hovořili několikrát, o tom hovořit nebudu. Budu hovořit o prvním máji. Dnes byl svátek a bylo krásně. A já jsem si dneska ráno vzpomněl, že to je svátek práce. A vzpomněl jsem si na film, úžasný film Jiřího Mencla, to bylo ještě v době, kdy měl invenci a kdy točil skvělé filmy podle Hrabala. A tento film ale nebyl podle scénáře nebo podle Hrabala, ale byl podle scénáře Zdenka Svěráka, který si v tom i zahrál. Je to vesnička Středisková, kterou já považuji za kultovní film. I když nemůžu pana Svěráka pro jeho současné názory ani cítit, protože jsem ho znal ještě za minulého režimu, a byl stejně horlivý za stánce minulého režimu, jenom aby si mohl zahrát. Ale protože si pouštěl pusu na špacír, tak měl zaracha, no a ty toho využívá. To je jedno, ale ten scénář byl skvělý. A tam byl takový zrzavej kluk, který z ráno spál v práci a rabuda, který pan Pávek mu říká, proč jako nepracuje s tím bagrem, s tím nakladačem, on říká, že se mu narodil syn a že, to, že slavil. A on řekl, tak slav, ale prací. No a tak, když jsme měli dneska ten svátek práce, tak já jsem využil nádherného dne, protože jsem měl práci na zahradě, která je podmíněna slunečným dnem, nebo dnem, kdy neprší. Takže já jsem dneska strávil oslavu svátku práce celodenní prací. A jsem tomu rád, že jsem to stihnul, protože jsem si to naplánoval. A když jsem se koukal teď před vysíláním na, na, předpověď počasí, tak zítra už má pršet, takže jsem rád, že jsem to dneska udělal. A jsem rád, že jsme včera byli v Kaverných Žehrovicích, kde, byl, kde bylo sympózium nebo konference konzervativců. Konzervativci jsou. To je, to je směr, který v podstatě vyznává staré, dobré, zažité zásady. U konzervativních politiků je hlavním článkem státu rodina. Odví se to, od ní se to vyvíjí. Nepřijímají žádné novoty LGBT a polyamorie a manželství pro všechny a já nevím, tyhle, ty moderní výmysly, které jsou tady. Nám cpány do hlavy jenom proto, abychom se nerodili, aby se nerodili děti, jak je skvělé být single a tak dále, protože oni potřebují vyměnit obyvatelstvo Evropy za, jak to psal Kalergy, za nahnědlé, hloupé a poslušné obyvatelstvo, na rozdíl od bílých Evropanů, nositelů veškeré kultury v historii. Takže jsem tam byl, že jsme tam byli dělat. Víte, co jste to poslouchali, tak to víte. Víte, co jste tam nebyli, tak pro vás, no, se to neposlouchali, tak byli tam skvělí hosté. Měli skvělé referáty. A já jsem si tam domluvil s těmi skvělými hosty, že je postupně budu zvát a budu si s nima povídat. Tak například filozof, pan profesor, nebo docent, on není profesorem, Jiří Hejlek, tam měl nádherný, ale opravdu nádherný projev, kde se zamýšlel nad existencí národa jako takového a na směřování národa. A o tom bych si s ním chtěl potom povídat, povídat i tady u nás v rádiu. Byl tam taky fantastický profesor Ivo Budil, který se zmínil, co nám tady spou to malteziánství a o tom bych si s ním chtěl popovídat, protože to byl filozof, ekonom, který první vymyslel, že se rozdělí společnost na velmi úzkou, malou, úzkou špičku nejbohatších a ten zbytek na ně bude dřít a nebude mít právo se mít dobře, a bude rád, že se nají, jen aby ta úzká vrstva, ten se jmenuje Maldés, Mardes, takže Maldeziánství, budeme se o tom taky s ním bavit. Byla tam výborná paní Ilona Švihlíková, já už jsem ji chtěl, jsem do rádia a ona mi tehdy řekla, že nesmí vystupovat v rádiu, že měla smlouvu s nějakou s nějakou televizí nebo s nějakým rádiem mainstreamovým a tam měla to ve smlouvě, že nebude jinde vystupovat. Teď už tam není, takže jsme se domluvili. Dala mi mail, takže doufám, že se nám to podaří domluvit a že ji tady uslyšíte taky. Bylo to opravdu bylo to krásné odpoledne, protože tam zaznívaly věci, které normálně se neříkají tady jsou známé takové ty politické názory, politické kliše, ale tady to bylo spíš zaměřeno duchovně. Mluvil o tom trky náš častý Michal Semín, i když on je katolík a on tam vyzvěhoval katolicismus a s tím se v něm nesouhlasil s ním, protože papež Bergoglio se spronevěřil všemu, čemu by jako papež měl, co by měl prosazovat a čemu by měl zabránit. Tak opačně prosazuje to, čemu by měl zabránit. Například pačamáma, to jsou ty démoni všelijaké, jak říkají biskupové byzantského patriarchátu. A na druhou stranu by měl, to prosazuje, a na druhou stranu by měl bránit společnost před tím šílenstvím LGBTQ a já nevím, co ještě poliamorie a to nečí. Takže já jsem přesvědčen, že katolická církev od druhého vatikánského, vatikánského koncilu, který proběhl v letech 62, 1962 a 1965, nebo 63 až 65, tak od tohoto koncilu se katolická církev úplně obrátila od Boha, obrátila se od učení Ježíše Krista i když ho vyznává, a začala postupně pomaličku pracovat na v podstatě zrušení křesťanství. Takže, ale jinak to bylo velmi dobré, byl jsem rád, že jsme tam byli. A vy, kdo jste slyšeli ty referáty, tak mi si rád zapravdu, že byly hodně přínosné. No a já jsem tam měl hlavně kvůli tomu, abych si udělal ty kontakty s lidmi, se kterými se znám, třeba s panem Jiřím Hejlekem jsem se už bavil několikrát, ale neměl jsem na něj kontakt a s profesorem Budílem to stotéž. Takže a ještě navíc tam vystoupil poslanec za SPD, Vladimír Zahradník, myslím, že se tak jmenuje, a je to odborník na zdravotnictví, tak jsem se s ním taky domluvil, že uděláme právě pořád o zdravotnictví, protože je lékař. Takže opravdu tam byli výborní lidé a byla tam taky mimo, nebyla jako panelová diskutérka, byla v plénu e, doktorka Klára Samková, která tam vystoupila jako z s tím, že by měly mít ta opozice současná připravený soubor zákonů, které by jenom potom, až převezme jednou moc, takže by jenom pře, představila, byly by vypracované a ona ani neví, že takovýto soubor těch zákonů a opatření tady SPD už má kolik let. Takže to byla jenom nevědomost a zřejmě, takže asi tak. No, jinak za ten týden, co jsme se neslyšeli, tak se tady toho moc neudělo, neudálo, co by stálo za komentář. A akorát nám volal do pořadu, a já teďka ani nevím, s kým to bylo, minulý týden nám vásal z Plzně s tím, že zase někde u Bureše TV vystoupil kolér a zase si dal do té své špinové huby, jinak se to nedá říct, SPD a mě. Já to nebudu ani komentovat, jenom řeknu jednu věc, že on tam řekl, člověk, který byl na dvou misích NATO, byl bohatě placen za to, že NATO pomáhal vraždit místní obyvatelstvo, protože to byla válka NATO v Libii a v Iráku, tak tento člověk o mně, který je zásadně proti členství v NATO a v Evropské unii, bude říkat NATO kapál. No to je, to je, no to už je úsměvné. Člověk, který se živil prací pro NATO, bude osočovat člověka, tedy mě, který proti tomu od našeho vstupu do NATO zásadně protestoval a odmítal. A navíc, a to je nejhorší, prohlásil, že na to sice nemá důkazy, ale že SPD a kapal je projekt BIS. Tak tohle to může říct pouze bebet každý z nás a z vás, našich posluchačů, ví, kolik tady je lidí, kteří se vyjadřují velmi ostře proti režimu, proti všemu možnému a nikdy ne, byli často i zatýkáni a nikdy nestáli před soudem. Nikdy nebyli obžalováni, nikdy nebyli souzeni. To jsou projekty BISKY. BISKA samozřejmě infiltruje spoustu lidí i do vlastenecké scény. To je naprosto obyčejné a normální. Já už jsem tady hovořil, že když jsme založili v 89. roce se občanské fórum a byly první komunální volby, kde jsme se dohodli, že tam bude 130 zastupitelů, pak se to stáhlo na 1,21. ale ten první volby v 90. roce bylo jednacíce zastupitelů. A když potom od Petra Cibulky vyšly ty, v tom rudé krávo, vyšly ty seznamy těch, a to nebyly ucelené, ty seznamy, tam ty nejdůležitější, ty byly vyskrtnutý, ty byly dávno z těch seznamů pryč, tak my jsme ale zjistili, že 10%, tedy tři lidi byli STV. Jeden z nich dokole, dokonce pracoval pro dvě zprávy SPD, eh, STB. Pro dvě zprávy pracoval. A bylo to v celku normální. I tam byli do toho občanského fóra, byli, byli ten bylo občanské fóru ve fóru, tak eh, byli infiltrováni. Jsou infiltrováni ty bisáci a ty tajné služby všude na světě, do všech opozičních stran. A záleží jenom na těch lidech, jak jsou kvalitní, co se týče špionování, jestli se prozradí, anebo jestli jsou tak šikovní, že se neprozradí a jenom navrtávají a ten, ten žbánek tak, aby prasknul, aby, ta, aby to začalo tést a za, aby prasknul, aniž by zbudili podezření. A když se podíváme na to, jak kdo veřejně vystupoval, jak kdo co říkal, tak jsou lidi, kteří říkají věci, které jsou podobné, podobné, i když ne tak strašlivé, jako ten prasopes z Repory, ale něco podobného. A nikdy nestál před soudem. No samozřejmě, přece Biska nebude soudit vlastní lidi. Takže tady je ten rozdíl. A tohle to by kolér, Záměrně neříkám pán, protože já jsem si ho vážil jako vojenského odborníka, ale jako politik je to diletant a řekl bych kandrdas, protože aby člověk po rozpadu úsvitu, když vytuneloval pan Marek Černoch 64 miliony korun, koupil si za to letadlo i s letištěm, tak abych za něj šel kandidovat, tak to může udělat jenom blb. Taky tak dopadl. Protože kandidoval do Senátu, Kolér za úsvit v době, kdy už to bylo všechno naprosto jasné, jak to všechno bylo, a úsvědčil do Kopru. Takže je to kandidat s politickým a jednu věc posledního, já se o něm nechci bavit, ale je to potřeba, já, zase jsem, já se o něm nebavím vůbec a on furt do mě na, na, našívá, a hlavně mě. Naštval tím, že mě označil, že jsem projekt BIS. No a já tento týden budu mluvit se svým právním zástupcem, protože to už je asi před čáru. No a um, uvidíme, jestli mi ten náš právník uh, poradí, abychom ho, abychom ho zažalovali a abychom ho hnali odpovědnosti za tyto lži. Tak člověk, který udál spoustu lidí, na to jsou doklady. Poslední řeč. Poslední věc, znova to musím říct, do loňského léta byl koler normální. Potom byl zavolaný na Národní centrálu proti organizovanému zločinu, to je to NCOZ, a okamžitě otočil. Já nejdřív nám to zavolal, že tam byl, ale potom okamžitě otočil. Okamžitě začal napadat SPD, vyústilo to tím, že otek odnes vysílání a teď nás neustále, včetně mě teda napadá. No protože to zostal za úkol. Člověk, který je zvyklý udávat. Udal spoustu lidí, když byl, když byl vrkoun a spolupracoval s STB. A jsou záznamy o těch, o o těch hlášení. Takže člověk, který poslouchá bisku, aby ho nechala na pokoji, tak bude osočovat člověka, který byl nepravomocně odsouzen, a ta podmínka pětiletá nemá v české justici období vážení. Nikdy zatím nepadla maximální doba odkladu, to znamená doba, kdy si člověk musí dávat pozor, aby, aby řekl správně i dobrý den, tak nikdy to nepadlo na pět let. My jsme ji dostali na pět let. A my budeme projevit bisky tohle to může říct jenom B. Takže jenom já bych o tom ani nemluvil, ani bych o tom nevěděl, kdyby mi to, že zase nezajímám, kdyby mi dám to do pořadu, nezavolal pan Václav z Plzně a já mu za to děkuju. Takže vždycky, když uslyšíte někdy, jak zvrací, tak si vzpomeňte dvě věci. Byl za NATO, jako, jako voják NATO, byl koler na dvou misích. Samozřejmě veliký prachy tam byly, proto tam byly asi. To za prvé. Za druhé byl celá léta udavačem svých kolegů, vojáků, kolegů, udalých spoustu. A za třetí člověk, který potočí ze dne na den o 180 stupňů, tak si zamyslete všichni, kdo ho posloucháte, co to je za charakter protože normální charakterní člověk takhle po větru neotočí tu korouhvičku ani náhodou. Takže asi tak. No, vážení, <kly> to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. ještě jednu. Takhle jsem dostal prozbu, já ji přečtu od, přímo do tohoto našeho pořadu. Přeji den, dobrý den, pane Kapal. Mám na vás dotaz, jestli zase někdy pozvěte do studia skvělého pana Ivana Vyskočila. Dále bych měl drobnou připomínku, jestli by se nedal na vaše webové stránky, tam jak máte tabulku prozbu o podporu umístit vaším IT technikem QR kód pro provedení online platby. Jde o to, že sejmutí QR kódu je velmi rychlá záležitost, kde se předvyplní ve formuláři online banky vše potřebné a pak stačí už jen zadat danou částku. V dnešní době chytrý v telefonu je to nejrychlejší a samozřejmě nejpohodlnější zadávání platby. Myslím si, že by to využilo hodně dárců příspěvků, včetně mě. Předem vám moc děkuji vás, věrný prosluchač Dušan, je tady celý jméno, ale Dušan. Takže pane Dušane, já tomuhle tomu vůbec nerozumím, ale určitě se o tom zmíním Martinu Dukátovi, který je ve spojení s naším ajťákem a já si myslím, že by tam ten QR kód, jestli to není tak složité, že by to tam mohlo být, ale říkám, já tomu vůbec nerozumím, tomu tomu. Tak a jinak, co se týče Ivana Vyskočila, s tím jenom počítám, s tím počítám, že ho zase oslovím, až bude mít čas, takže by zase mohl tady u nás vystoupit. Ale záleží to, záleží to samozřejmě na něm. Tak já se podívám, jestli tady nemáme ještě něco v mailech, protože se podívám na telefon. Na telefonu je jedna, tak nejí podívám. Jo, tady. Tady mi poslal náš posluchač Antonin Vávra z Melbourne eh, o tom eh, článek z jejich novin, že tam je ohromný blav, tedy lež eh, o počasí, oteplování že, a o válce na Ukrajině. Že jsou tam velký, velký lži. Tak jenom asi tohle a to. A to Austrálie je, prosím vás země, která je naprosto ovládána novým světovým řádem. Představte si, že já když jsem tam byl v Austrálii, tak je to strašně dlouho už. Tak jsem si říkal, že to je země, kde by člověk mohl žít. Byla to svobodná, veliká, svobodná země. Dneska už to není pravda. Dneska už jsou tam takové zákony, že když se příliš rychle rozjedete na zelenou z křižovatky a písknou vám gumy, takže dostanete ohromnou pokutu. A je to proto, že oni chtějí zlikvidovat osobní dopravu v, v Austrálii. Takže. Stačí, abyste a u těch předních náhonů to není nic, nic neobvyklého, že když se hodně rychle chcete rozjet, že ty gumy písknou, když tam je v Austrálii pod policaj, tak vám dá na naše peníze asi 14 000 pokuty. No a za překročení rychlosti se berou řidičáky. No je to tam něco strašného. Pan Vávra mi to už kolikrát psal, tam se už v podstatě dá žít mimo velká města na těch tam jsou ty farmy, od sebe vzdálené třeba 50 kilometrů, a jinak tam není nic, tak tam snad je klid, ale v těch velkých městech, tak tam ten život opravdu už je k nežití. Takhle se může změnit země, ze jedna ze, z nejsvobodnějších zemí vůbec na světě se díky novému světovému řádu a jejímu ovládání politiků změní k nežití. Zatímco dříve do Austrálie utíkali lidi, emigrovali do Austrálie, tak teďka jsou snahy emigrovat z Austrálie a jako nejlepší kontinent je Jižní Amerika, to ještě ten, střed Jižní Ameriky, ty menší státy, Uruguay, Paraguay, kde mají klid a lidem se tam daří dobře. Takže díky panu, panu Vávrovi do Melbourne. No. Tak, já se podívám tady na tu sms co mi tady přišla. Dobrý večer, pane kapele, mohl byste ještě před demonstrací pozvat do rádia pana Vrábela? Začalo se objevat hodně otázek ohledně řečníků, kteří tam budou v sobotu hovořit. Marek od Pardobis. PS ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdřív vystoupit. A euro nebrat. Tak, pane Marku, Jestli se nemýlím, tak ta demonstrace pana Vrábela by měla být ve 6. nebo tak nějak a já musím dělat programy na týden dopředu, abychom se stačili domluvit. To znamená, že já celý ten týden už mám plný obsazený z hosty, takže pana Vrábela jsem určitě nedostanu navíc. U pana Vrábela je to, je to obtížnější. Bude tady pan Reichl někdy, přesně, jestli to nepamatuju, ale bude tady. A pan, u pana Brábera je to obtížnější, protože on nepou, nemá, nepoužívá telefon, takže ho musím kontaktovat přes mail. A znáte to, těch mailů mu tam chodí milion, takže on ho nemusí ani vidět. E, nicméně, po té demonstraci se na něj určitě dostane řada a rád bych si s ním zase tady popovídal. Takže to je jenom k tomu. No, a samozřejmě Euro Nebrat, euro Nebrat a co nejdřív vystoupit svobodnou, i když zase. Taky o tom jsme tam hovořili včera na té konferenci těch e, konzervativců, protože já jsem konzerva, mně to říká Sonja Fur, že jsem konzerva, protože já jsem přesvědčen o tom, že angličani, anglosasovalá angličani, dříve, dříve byli docela rozumní, protože když na začátku 20. století začali prosazovat větší míře fotbal, tak tam byl nějaký tenér, který se jmenoval Joe Madden a ten tam razil heslo Never change winning team, nikdy nemění vítězný tým a jestliže tady fungovala ta konzervativní politika několik set let a fungovala dobře, tak nevím, proč bychom ji měli měnit k horšímu. Takže proto jsou mě konzervativci blízcí. I když zase nejsem naprostý konzervatista, nebo protože, nebo vy, vy, vyznavač konzervatismu, protože na druhou stranu tvrdím, že pokud se objeví něco nového, je to ke prospěchu lidí, všech lidí, je to ke prospěchu věci, tak jenom hlupák se toho nebude držet. Takový konzervativ, kon, konzervativci, šílení konzervativci, tak to, jsou, to je nějaká sekta ve Spojených státech, kteří, já nevím, jestli nejsou mormoni, ale nejsem si tím jistý, kteří do dneska nepoužívají auta, jezdějí v bričkách, dodnes nes, ne, nemají nikdo, ani mladí lidi nemají nemají mobilní telefony, nemají elektriku, ne, tím pádem nemají všádný ty vynálezy, které jsou poháněny elektrikou a využívají konzervativní, starodávný způsob života a to já považuji taky za, za e, nesmysl. Takže asi takhle. No, tak e, další telefon tady máme, tady to je telef, sms od zablokovaného, tak to nevím, co tam je napsané. E, Zdravím, pane Kapal, víte o tom, že Hamáček si zažádal o kanadské občanství? Píše Ivo od To nevím. Vím o tom, že to, co zničilo počtu, českou poštu, tak to začalo za Hamáčka jeho vinou, protože on byl zaháčkovaný v nějaké dopravní firmě, já nevím, si tam byl tichým společníkem a bral za to peníze, ještě jako ministr vnitra, tak ten tam udělal, protože ministerstvo vnitra ovládá poštu, to opatření, že on sebral té české poště tu velmi výdělečnou a pro poštu velmi výhodnou těžkou nákladní dopravu. To jsou ty nákladní auta těžší jak půl tuny, které rozvážely ty největší zásilky a teprve potom to přebírali ty takový ty pick a tohle to rozváželo se to. A on právě to potřeboval zničit. Když byla ta, tahle doprava těžká, velká u té pošty, tak jeden kilometr vycházel asi na 14 až 15 korun, protože to bylo v režii té pošty. Když on to zrušil nějakým svým výnosem, tak pošta musela si toto těžkou nákladní dopravu najímat. Samozřejmě vyhrála firma, kde byla Hamáček zaháčkovaný, vyhrála výběrové řízení, tak to je vždycky, že vyhrávají předem určené firmy. No a najednou ta česká pošta na místo 15, maximálně 18 korun za kilometr platí 45 korun. Jo, protože těch 18, řekněme 20 korun, když se tady pohybuje cena nafty, tak to je režijní cena. A tam to bylo za režijní cenu, to znamená, to bylo za cenu pohoných hmot, údržby a tak dále, všechno, když to tady ta firma, tyhle ty náklady má stejný, ale ještě musí vytvářet zisk. Takže o tom jsem věděl, že tohle to udělal Hamáček, ale že by zažádal o kanadské občanství, ať tam jde. Kanada pod šéfováním mladého Trid Piera Trido, tak to je po Austrálii druhá, druhá nejhorší, země ovládaná novým světovým řádem. Austrálie a Kanada. On i Nový Zéland, ale Nový Zéland je výjimka, protože na Novém Zélandu mají takový ty Gatesové a ty, ty, tak ty, tam mají, ty tam mají vybudovaná sídla, kdyby byla nějaká jaderná katastrofa, tak tam je na Novém Zélandu a v Tasmanii je nejmenší pravděpodobný dopad té radioaktivity a toho všeho svinstva z té atomové války, takže ten Nový Zeland zatím nechávají v klidu. Ale co se týče Kanady, když se podívejte, co udělali s těma protestujícíma řidičema, jen totálně ta vláda Piera Tridoa je totálně zničila, protože jim zablokovala účty. A ti lidé, když neměli peníze, svoje vlastní peníze na to, aby si mohli do těch kamionů nakoupit naftu, tak přicházeli v a museli končit. Takhle se likvidují lidi. Tohle to udělal Pierre Trudeau v Kanadě. Tak jestli tam nechce jít hamáček, ať tam jde. Ať tam jde. Tak, protože tady už nic nemáme dalšího, tak se ptejte, prosím vás, protože, protože já dneska to budu mít jenom do 8 hodin. Jsem hrozně unavený z té celodenní práce takže jsem původně vůbec myslel, že takhle. Já jsem vůbec nechtěl dělat tento pořad na 1. května a pak jsem si řekl, přece jenom ho udělám, se na něj zvyklím. No nicméně tím, že jsem opravdu od, od rána dneska celý den tvrdě pracoval, tak to mám plný kecky. Takže se ptejte, protože v 8 hodin tento pořad pro dnešek ukončím, protože už toho mám opravdu, opravdu dost. Tak já se podívám, jestli tady nemáme něco v maile, protože SMSky nechodějí. A že zatím, zatím, zatím. Jo, jinak bylo tady zase tornádo, jsou zničený nějaký auta, nějaký domy jsou zničeny, nebylo to tak hrozně jako v Mikulčicích a vůbec tam na Jižní Moravě, nic méně, nějak se nám ty tornáda tady množí. Nám se nám to množí. Tak, tak něco máme, tadyhle něco, co, co to? Takže tady jsem dostal mail, že tak vydá, se tady píše, komu naše vláda tak hodlivě strká miliardy. Nyní navíc kupují z Ukrajiny závadné obilí a plní tím naše sípky bez ohledu na zdraví obyvatel této země. Takže COVID byl vyvinutý na Ukrajině, ne v čínském Wuhanu. To je někde ve, vidě, ve videu. Tady píšou, než video pustíš raději si sedni. Žádné dezinformace, zprávy přímo z půdy OSN. Takže ono se na tom hovořilo v OSN. A přesto nám tato, tyto informace naše média zatavují. Paní doktorka Peková si za svou odvahu skutečně zaslouží obdiv. Takže miliony lidí zbytečně zemřeli kvůli ukrajinské šikovnosti vyrožit, vyrovit chiméru COVID-19. Paní doktorka Peková je opravdu skvělá ženská a příští pondělí 9. Si tady jsem domluvený, že se tady zase spolu popovídáme. Nebudeme se bavit už o covidu, protože tam bylo řečeno vše. Ten, ten, ten je jasný, že to dneska už se o, tom, se o tom vůbec nepochybuje, že to bylo uměle vyrobený. Ale budeme si povídat o tom, co je to za náš národ, o tom, co jak jsou tady lidi na sebe jako psy, a tak dále. Zkrátka budeme si s paní doktorkou určitě velmi zajímavě povídat. Tak. Jo a ještě jednu věc, vážení, velmi důležitou, ještě jsem si na to teďka vzpomněl. My jsme se tam, teda, respektive Sonja Zikmundová, zjišťovala podmínky na, v těch kamenných Žehorovicích, podmínky na uspořádání srazu svobodného rádia. Je to restaurace hned vedle jak velký sál, tak tělocvičná. E, maximální počet tam je snad 350 lidí. E, z, je, je tam možnost se najíst, protože to je součástí, to je spojené. Takže my budeme muset se Soňou se objednat u pana starosty, protože to patří obci Kamené Žerovice. a e, budeme, budeme se snažit tam e, vyjednat sraz svobodného rádia a budu doufat, že nám to povolí. Já jsem se taky ptal, jakým způsobem to udělal Jirka Kobza, a on říkal: Právě proto, aby mu to nikdo ne, nezatrhnul, tak si to objednal jeden člověk na sebe, jako osoba, který není příliš známý, takže my to uděláme taky tak. Jo, jinak bylo to tam velmi dobré. Sice tam byla jedna paní nebo jedna mladá žena, taková zrzavá, která tam chodila, chodila, fotila, každýho fotila a pak se zdejchla. Tak já jsem si ji taky vyfotil, tak, ale tak, aby to viděla. A potom, jak jsem si ji vyfotil, tak zmizela. Tak teďka koukám, kde se na seznamu zase objeví nějaký články o tom, a kdo zatím bude, protože já ji neznám. A ptal jsem se, kdo ji zná, nikdo ji neznal. Takže tam budeme muset udělat nějaké opatření, aby se nám tam takový delí nedostali. No ale ono se to nedá udělat. Takže to je dobrá zpráva v, pro vás, kteří jste mi psali, kdy bude sraz, sraz svobodného rádia. Počítáme to koncem května a my ten teďka příští týden, buď terlé nebo příští týden, se tam objednáme u starosty, a zkusíme vyjednat to potom i. Soně už to vyjednávala v té hospodě s tím vedoucím tam, takže tam s tím je to předjednané. Tak teďka se jenom domluvit s tím starostou, protože se to platí přímo obci. A takže to bychom vám dali včas, včas vědět. Je to, ty kamenné žehrovice jsou na staré Karlovarské, to znamená, že je to pro vás, kteří znáte cestu na velkou dobrou, velice jednoduché. Jeli pojedete úplně stejně, jako když byste jeli na, tu, na ten motor, velké je dobré, jenomže pojedete pořád po té silnici, asi 3 km, 4 kilometry a objeví se tam kamenné žehrovice. No a já potom dám i adresu, dělnický dům ulice 1. máje, myslím, že to jmenuje. A když jsme si to dali schválně do, do navigace, no, tak nám to tam, tak nám to přímo až před tu, před tu hospodu. Takže já si myslím, že letos by snad už nám to neměl nikdo zakázat. Tak. Tak to bylo, to jsem si teďka jenom vzpomněl. A další věc tady mám, co už mi posílá a já jsem si to chtěl taky o tom mluvit, naše posluchačka Pavla. Tak ona v podstatě poslala to, co jsme tady už říkali. Ukrajinská pošta, bude se to jmenovat Nová pošta, tak ta už teď údajně nabírá zaměstnance a začíná se zajímat o ty zrušené počty, ty pošty, v těch větších městech. Ona se nezajímá o ty zrušené pošty na nějakých vesnicích a, a malých obcích. To ji nezajímá. Ona má zájem o ty velké pošty. A já už mám informaci, že už se ta ukrajinská nová pošta, ona to je nová s dvojitým V, nová pošta, tak že už se zajímala právě o tu zrušenou poštu ve Staré Boleslavi protože ve měst, vojně stíří, Brandy s Stará Boleslav jsou dvě pošty a ve Staré Boleslavi, které má asi 6,5-7 tisíc lidí, protože se tam teďka staví jak, jako o život se staví nové baráky, zabírá se neskutečně velké množství zemědělské půdy, tam, kde dřív rostly brambory, řepa, obilí, kukuřice, tak tam se dneska staví baráky jako život tak že už tam je zájem o převzetí té pošty právě tou ukrajinskou. A teď já mi vysvětlete někdo, země, která je neskutečně zadlužená, které je vládne neskutečná korupce, tak tam je jakási firma Nová pošta, která klidňánko expanduje na západ od nich. No, proč ne, když tady jim Rakušan dělá antré, když jim tady umetává cestičku. Takže prý už tady se píše, takže prý ta nová pošta už dokonce nabírá lidi. Nebo kontaktuje lidi. Tak uvidím. To, co se tady děje, mážení, to nemá historii. tak já se podívám na další sms Dobrý večer. Povězte prosím pár slov o cestě Pavla a Čaputovej. My jsme o tom hovořili už tady a budu o tom hovořit s našimi hosty, no nicméně velmi krátce. Eh, oni jeli do Kieva luxusním vagonem, speciálním vagonem a tam byl vyhlášený, na celou tou oblastí byl vyhlášený letecký poplach, takže oni je dali do zase luxusního krytu, který je leteckého, protileteckého krytu, který je na úrovni Hiltonu. A nic se tam samozřejmě nedělo, protože to byla jenom divadilko, kvůli tomu, aby, aby ukázali, jak tam, jak tam válčí, protože v Kijevě se vůbec neválčí, tam se nic neděje. A aspoň jsem o tom nikdy nečetl, že by se válčilo v Kijevě. E... víte, já mám obavy z jedné věci. Proč tam ta Čaputová s tím Pavlem jeli společně? protože tady existuje tak, takzvaná Kijevská dohoda. A to byly státy, postsocialistické státy, které byly poňoukány na to, aby udělali v rámci NATO ještě jedno takový malý NATO z těchto socialistických států, převážně slovanských, a který se dohodnou o to, ne, dohodli o tom, že by mohli mimo rámec na to jít vojsky pomoci e, Ukrajině. Já jsem dneska ráno, než jsem se dal do té práce, tak jsem se podíval na, na Google a tam někdo posílal nebo sdílel nějakou záznam nějaké debaty, kde byl ten člověk, který je za zvolením Petra Pavla jejich generálem ten, ten Robert Kolář a ten tam jasně řekl, to je otec toho Ondře Koláře, který nechal, nechal na Praze 6 sundat sochu Koněva, tak tenhle ten Robert Kolář prohlásil, nebo Petr Kolář, já teďka nevím, je jmenuje to Kolář, je to otec, je to bývalý, bývalý, no je to agent. Tak ten prohlásil v tom videu, že nebude stačit posílat jenom zbraně a munici, ale i vojáky, že je přesvědčený o tom, že by se tam měli posílat i vojáci. A když si vezmete všechny takové ty náznaky, které se tady dějou s tou mobilizací, cvičný odvody, lékařů a já nevím, co ještě, tak ono to všechno spěje právě k něčemu podobnému. A aby to nebyl přímý útok na to, no tak to bude kijevská dohoda, a tyhle ty státy si to domluvili jakoby mimo, mimo struktury aliance NATO, a tudíž by to nebyl přímý útok NATO na Ruskou federaci. Tak takhle to mají vymyšlení a já mám strach, ohromný strach, eh, aby tam ty naši kluci opravdu nemuseli chodit. Tak. Další je se dneska do pane Kapole, Když tedy budete mít v pořadu pana Reichla, zeptáte se na EU, kandidovat asi budou chtít, ale v situaci, kdy naše europoslance tam skoro nevnímají, jak se odvodit ze slov pana doktora Davida, tak co by tam tedy chtěli dokázat, že pěkný večer a odpočinek, Marian Severní Morava. Ehm, to víte, že se ho na to zeptám, taky nejenom na to, ale i na jeho postoj vystoupení Evropské unie a na to, protože, no ale to si nechám až na něj potom. Takže to se, budu, budu se ho ptát a víte, že se ho budu ptát na to, Víte, ono to je důležité. Když tam jsou všichni ostatní europoslanci, všichni ostatní od našeho vstupu do Evropské unie v roce 2004, na 1. května mimochodem, na 1. května 2004 jsme vstoupili do Evropské unie, bohužel, tak od té doby tam jsme měli vždycky nějaké europoslance ale nikdy nikdo nám o tom dění, co se tam vlastně děje za svinstvo, tak nám nikdy nikdo nic neřekl, no protože drželi, drželi basu a měli za to velikánský peníze. Teprve jediný a samotný doktor Ivan David referuje o všech svinstvech, která se v Evropské unii a v Evropské komisi dělají. Nebejt Ivana Davida, tak o tom nevíme vůbec nic, protože náš mainstream ten o tom nepíše, ten furt, jenom jak je Evropská unie, to je, to je růžová mašle na nevěstě a všechno je, panečku, krásné a šťastné a dobré a naši evropský poslanci se bojí, aby jim náhodou nestrhli nějaké peníze, tak drže hubu a krok. Tak znovu říkám... Eh, Členství statečných lidí, kteří opravdu budou tam jim dávat nepříjemné dotazy a nepříjemné návrhy, jako to dělá Ivan David, ale je sám, je sám, tak by to bylo jenom, jenom ku prospěchu. Bohužel, kromě Ivana Davida, ti ostatní europoslanci, neřeknou vůbec nic a jenom jsou rádi, že mají čtvrt milionu měsíčně a doživotní rentu. Tak. Většinou, pane Kapale, bohužel už si nepamatuji, kde jsem to slyšela, ale někteří lidé umějí dobře hledat na internetu a tak by tak bylo řečeno, že v té poště má se svou firmou prsty ukrajinec Timošenko, snad bratr té Timošenkové, která na Ukrajině kradla a ještě nějaký oligarcha, který má spojení na Rakušana. To jen pro informaci. Zdravím vás i posluchače Hanka z Prahy 11. Víte, já jsem se, jsem se to taky dozvěděl o tom, že tam nejenom ten Timošenko, ale přímo je ta Timošenková, že tam má nějaký prsty. A i o tom Rakušanovi jsem se dozvěděl, tak se Martin na to koukal a že prý se tady tradovalo někde na Facebooku, že je jeho manželka Rakušana je Ukrajinka. No ale my jsme našli, že to je, že to je Češka. Takže jsem o tom nehovořil, protože to není ověřitelné. Jestli tam má nějaký prsty, já jsem nějaký, nějaký, vazby, to určitě jo, ale rodinné vazby to, to nevidím, protože manželka rakousaná je Češka. Tak jdeme ještě dál. Dobrý večer, prosím připomeňte, že zítra 2.5. v 17 hodin na Vásováku koně Nová Slováku koná se pětní vzpomínka na masakr v Oděze. Děkuji, Jaroslava. Ano, zítra 2. od 17. hodiny se koná ta pětní vzpomínka na ten nikdy nevyšetřený masakr v Hoděse, kde snad mělo zemřít kolem 50 lidí tak nějak. Ale nikdy se to ani nezačalo šetřit a vyšetřovat. Takže zítra v 17 hodin Nová Slováků od 5 hodin. Teda, tak. Vážení přátelé, to je všechno. Já se dneska omlouvám, protože opravdu já jsem totálně vyšťavený. A ještě tady máme jednu informaci, přišla. Je to od naší posluchačky Věry, takže já to přečtu. Mm -hmm. Dobrý večer, pane Kapole, srdečně vás zdravíme. Pozdrav rovněž celému svobodne, týmu Svobodného rádia a posluchačům. Jen k ještě k výročí osvobození. Sešli jsme se dnes kamarádky u nás na zahrádce na kafíčko a pokec. Nevšechny se zajímají o politiku, ale když přišla řeč na to, že chtějí zrušit svátek na Den osvobození a že FIA se nechal slyšet, že není přípustné oslavovat sovětský svaz, nyní Ruskou federaci, tak i nejzarytější a politička se nestačila divit. Shodli jsme se, že v moderních dějinách je to po nás, co tam sedíme, pro nás, co tam sedíme na té zahrádce, nejdůležitější svátek. Neoslavujeme stát jako takový, ale vyjadřujeme přece vděk rudoarmějcům za jejich oběti při našem ozobození. Vždyť dnes už český národ nemusel existovat. Mimochodem, Mám stažený projev Reinhard Heydricha asi 71 minut. Tehdy ho načetla buď paní Sona nebo Iveta. Jistě je někde u vás v archivu. Každý by si to měl poslechnout, zejména dnešní vrchnost. Připojuji mapku osvobození naší republiky z daty. Děkujeme za vaše pořady, přejeme krásné jarní dny v rámci možností. Píše Věra a společnice. Takže já to nevím, ale vím o tom, že proběhla konference ve Vanze, kde Heydrich přednesl ten svůj známý návrh na likvidaci českého obyvatelstva v rámci Bemen und Märem, protektorátu, kdy chtěl eh, tu rasově čistější část, tedy blondatý modrovoký, eh, po veškerou inteligenci vyvraždit eh, a ty ostatní obyčejní lidi, vyhnat buď na Sibir, kde by museli do úmoru dřít, aby, aby co nejdřív umřeli, anebo dokonce uvažovali, že by vystali na opuštěný Madagaskar. Takže ano, nebejt rudé armády, tak by tady česky už nikdo nemluvil pomalu. Je to tak. Tak, vážení přátelé, tady mám jednu SMS-ku, taky vemu. Dobrý večer, pane Kapole. Pan Fiala a spol vůbec neví, že existuje první máj svátek práce. Ono je lepší je do Ameriky a podepsat, aby byla válka. Je mi z nich špatně. Hezký večer vám, paní Soně a všem v rádiu, píše Jana Frčková z Klatov. Ano, já jednou jednu věc musím říct, než skončím pro dnešek. E, svátek práce 1. května vůbec nevznikl v Sovětském svazu ani, ani komunisty. Ale dávno předtím, ještě v 19, koncem 19. století ve Spojených státech, a bylo to na oslavu všech dělníků, kteří byli zabiti při stávkách za lidskou pracovní dobu. Já jsem o tom měl, najdete to v archivu, určitě je, když si tam dáte 1. máj. Já jsem o tom měl podrobný pořad od vzniku 1. máje a svátku práce a dokonce o tom masakru jsem tam se rozepisoval, docela kon, konkrétně jsem hovořil. Určitě to tam najdete v archivu a je to možná moje chyba, že se Martinovi neřekl, že by to tam mohl tento pořad dát. Já jsem ale říkám, měl úplně jiný starosti. Takže vážení přátelé, já se pro dnešek s vámi loučím a přeju vám krásné májové dny. No a zítra se uslyšíme normálně, asi si rozískám odpočinu a myslím, že tady zítra bude pan Aleš přichystal s tím, jak, co dělat, abychom přežili. Takže to bude zítra. Ode mě to pro dnešek všechno přeju dobrou.